Čusán, horlesci, horleskyně, horlesťata. Dneska jdeme zase na další horu po dlouhé době a to bude Prašivá. Takže se zeptáme Maxa, jaké má pocity, jaké máš pocity, těší se? Dobré. Jo, dobré, dneska máme s sebou parťáka, že? Ukažu ho tady, ne, kameru. Majlo, Majlo, kde je Majlo? Tady je, ten půjde na první svůj výšlap. Doufáme, že to zvládne. Tak jdeme na to? Jo. Už sedíme v autě a jedeme. Jo, bude to zhruba trvat půl hodiny, je to směr Frýdek Místek, Nošovice a Vyšní Lhoty. Jsou tam dvě možnosti, jak se tam dostat na tu Prašovou. Jedna je, která je blíže, hned jakoby za těma Vyšníma Lhotama, a to je, že se tam jde po asfalce a potom kousek dál se dá zaparkovat taky u autobusové zastávky, takové větší parkoviště, a tam se jde po takovém terénu. No a tam my samozřejmě jedeme. No, tam je to takové lepší, je to příroda větší, jsme kořený, bláto, bahno, voda a tak dále, tam se Majlovi bude líbit. Takže jedeme, jdem na to. Už jsme tady a jak jsem říkal, trvalo to z Ostravy zhruba 30 minut, že? No a jak vidíte, dneska použijeme konečně GoPro kameru, kterou bude mi Max takhle na hlavě, tak uvidíme, jak to půjde, ale lidi tam bude asi jako opět, protože tady je plné parkoviště a přijíždí další. Každopádně Majlo, nebo pocit. Připravený ty na škvrku, už je mokrý jak pes, jestli jak je mokrý, bože, a to je tady na betonu, no, ten bude vypadat. Dobré, tak jdeme na to. Jdeme, že? Max dlouho nevydržel mi to kameru na hlavě, co? No tak snad to ještě někde použijeme. No každopádně jsme měli před chvíli rozcestík před nama, takový menší, a zjistili jsme, že jsme mohli jít buď úplně brutálně lesem a trvalo mi to 21 minut, že? A nebo takovou pěknou, jak vidíte, která trvá 12 minut. Tak asi jsme zvolili dceru, že? Dceru. Řekni to. Tu lepší, že? 12 minut. Jo, jasné. Že pokračujeme dál. Jdeme opět cestu, kterou jsme nechtěli. No, tak uvidíme, jak dojdeme. Protože říkala paní, že tady musíme přijít nějaký potoček. A co to ještě říkala? Potoček. Nějakou louku a tak. A napojíme se vlastně... Nějaký most. A přes nějaký most, jo. A napojíme se vlastně na cestu. Tam, jak jsem říkal, že je ta první asfaltka, na kterou jsme říkali, že nepůjdeme, tak tam bychom se k ní měli dopojit, no. Jak uvidíme, ale jdeme úplně novou cestou. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Kudy tudy z Bavorova a přes potuček. No, takže asi doleva, ne? No, to bude ten potuček asi. No, to bude ten mostík, jasně. Mostík s potučkem. Tak uvidíme. Já, to je ono. Jo, to je ten potuček. Aha. To je ten most. Jo, to je ten most. Tak. Vidět, že se dalo a jít má sít. No, ale ne, půjdeme. Půjdeme rovně, furt ještě. Pak říkala, že tam je vysypána nějaká štěrková cesta, ne? Nebo co? Dobré, tak uvidím. Že co? Jo, ne, tak je to vysypané, vidím samé bahno. No, a to Majlo? Co Majlo? Majlo, co ty na to, kde jsi? Kde to ty na to? Co Šťurko? No, co ty naše Šťurko, dobré? No, Tak jdeme. Já ještě zatím plný síly. Tak uvidíme, jak dlouho, no, Majlo. A? No prosím, vysypaná cesta. Zatím indicie jsou správné. Asi to paní zná, když tu bydlí. Paráda. Jo, to je ono. Tak jdeme, a tam už jsou ti kluci. To jsme potkali na parkovišti, takže jdem dobře. No, a teď baborať. Kudy? Tudy nebo tudy? Dobre, jako vidím. No, jenže tam tež asi někdo bydlí. Nevím. A někde... Někde se musí dát dostat. Takže teď nevím, jestli tam má, nebo tu má. A ty si to pamatuješ? No tak nefraješ. Ty taky. Majlo, ty taky. Nefraješ. No. A jo, tak se na tam dolezem. A, lavíčka. Jo, tak asi jdem fakt dobře. Vidíte to? Před náma, Simo. Simo, ty jsi to říkal, jasné. Jo, a co říkala u té lavičky? Že mám kam? Jsi jistý?
Hej, ale pěkná lavička. Ještě. Jo. Budeme mít přestávku, protože... Chuj. Aha. Hezká lavička. Pěkná, jo. Oni mi proč to dali, bo taká grápa. V základě se občerstvit, ne? Pořádně se napí. No. A co ty, Majlo, ty máš taky vodičku? No napí se. Tady máš vodičku, no. Napí se, hej. Pse. No. Tak si kuchyni. Tak, napí ty pořádně. Super. Jdeme. Tak, už jsme to našli. Že? To bylo ono, jak jste ho mohli vidět. My si to vzali trošku zkrátku. A asi kdybychom šli tu nahoru, tak tam vedeme ten žele. Až tak zdatní nejsme. Takže pokračujeme dále. A tady to bude ta asi louka, co nám říkala paní. Přes kterou jsme nějak měli jít, nebo co. Nejspíš. Ale to nám úplně nevyšlo. Protože Max říká, že jsou tam jenom klacky. Jak můžete vidět. Je? No. Nevadí, bo tu stejně je plot. My jsme se nedostali, takže jsme to trefili fakt dobře. Tak se zvědaví na konci téhle cesty, my jsme měli doprava. Tak uvidíme. Pozor na psa. Vidíte, ten pes je šilenec. Je to malý šilenec. Ten pes je malý šilenec. Malý šilenec je ten pes. Je ten pes malý šilenec? Je ten malý pes šilenec? Majlo. No, Majlo, jo. No, vidíš. Jdeme. No, tak přesně se budeme napojovat na tu cestu, kterou jsme nechtěli. A to je tady ta dole. Ta asfaltka. Jo, to je, jak jsem vám říkal, že je to ta první cesta, která se sem dá dostat. Tak jsme se blahočili šíleným lesem, kde bahnem brodili a tak, jako úplně nějací stroskotanci. A nakonec se zabil tady tohle cestou, napojíme vlastně na tu první, kterou jsme nechtěli jít. No. Každopádně závěr je takový, hlavně aby jsme tam došli. Takže pokračujeme, co? Brambos! Tak pojďte brambos. To je ona, ta cesta, která by se sešla, jak vidíte za mnou, jsou asi nervičky na pochodu, co Majlo? No, tak, ježiš, šutry. Tak, jo, to je ona. Ta udma byste přišli, kdybyste zůstali zaparkovat dole. A když se podíváme nahoru, tak před náma už je klasická trasa, jak vidíte, plno lidí. Tam hore, někde možná vidíte. Je jich tam hodně, někteří už jdou dolů, a někteří jdou nahoru, takže pak se uvidíme teda až nahoře, protože tu už nebude žádná změna, furt cesta je stejná. Chceš něco říct? Ne? Tak dobré, tak jdeme. A blížíme se Niagarským vodopádům. Slyšíte ten rachot ohlušující? Co oni? Vodopády, co je zhruba asi tak půlka cesty. Že? Jsi nadšený? Jo, ne? Jež ne, jo. Tak krásné vodopady. Na to jsou a jeden ráchod, že? Jak by tu měli být lidi v plaštěnkách, jak ta voda caká. Nádhera. Krásné to tu máme, krásné. Těch beskydek. Tak, a jdeme utopit psa. A Maxe tež. To už je jiná liga. To je trošku výška. A tady pokračujeme dál. Tak jsme už na vrchu. Zvládli jsme to, jste spočení jak štůři. Ale udělalo se krásné počasíčko. Když se podíváte, tak je tu neuvěřitelně moc lidí a přichází další a další. To je mazec Maxim, už někde běhnul tam na hřišti. Neměl ani čas udělat intervju. Majlo, ten tady bude všechno zvládnout. Je, Majlošu. Že, Majlošu. Ten to taky zvládnul. Ten nám to taky zvládnul. Pojď sem. Je to taky zvládnul. No, pojď sem. No jo. Je to taky zvládnul. No, šikovný, no. Tak ještě vám natočíme cestu zpátky, protože půjdeme jinou trasou. Tou původní. Takže doufám, že ji najdeme. Jinak je to krásný výhled. No nekecej. Už piješ konečně? Jej se, už pije. Otrvalo. No, vidíš, paráda. To je
teď se napijou, najíme a půjdeme. Máme zase ty propády a zkusíme se vrátit asi stejnou trasou kvůli auta. My to celé neobcházíme, budeme asi úplně stejně. Jo? Takže další video vodopad. Hej, my jsme zapomněli natočit video u toho vodopádu, ne? Ne, já vám řeknu, jaká byla pravda. Bylo tam moc lidí. A? Ani furt do mě. A natoč to. Co se stydí? Ale já se stydím, když tam je moc lidí. No stydím se, no. Tak jim říkám, tak mluvte vy. Oni, ne, ty mluv. A jaká já mluvím furt? Jako, ne, jaký frajery oni jsou. A? Jenom tato, to a mluv. A dělí se sebe tam srandistů, komedianta, šaška a nevím co všechno, že? Ticho. No, ticho. Ticho. Jo, taková je pravda. Já jsem chtěl, ale moc lidí. No. A prostě ještě jednu věc vám řeknu, ještě jednu. Nepůjdeme novou trasu, půjdeme úplně to stejno, co jsme šli. Protože já už nemůžu, já už chci být doma. Jo, už jsem unavený, všechno mě bolí. Jdeme, vypni to. Já chci hrát Roblox. No, tak nakonec jdeme nějakou jinou cestou. Je mi brána? Aha, takže nejdeme s tou starou cestou. To je ta louka asi, jak nám říká. No. Tak jdem zpátky. Vidíte? Já jsem vám nelhal. Takže prostě jdeme za cestou. S cestou, jak jsme tu přišli. Tak jak nebo co? Co tu děláte za chaos? No, jenže to je soukromý pozemek, ne? Jo, stejně to je zadělané. Kam jako? Tak to je fakt výhra. Ježiš, je to tvoje matka? No si tež myslím, že nevím. Co to je? No, ty si myslíš, že jsi ho teďka jako strašně obešla, jo? Aha. Bože. Bože. Dělej, když strčím palec do zadku a nelámej to tady. Dělej. Co je? Ježi. No. Jako kdo? Další koza. Brďo, to bylo těsně kolem tvé palice. Chytni se to stromu, dělej. Au! Jaká nevěsta? Kde je? Kde je? Kde to je? To je ona? Je. Ahoj. Ahoj holky. Čau. Čumi. Nazdar. Ty aj dnes spadneš. Aha, no nabij si držku. Chrapas. Ty přes, tam se chová jak prase a pojď dolů. Tak lidi. Ježíš, už jsem to zase řekl, prčíc. No abych vám vysvětlil vlastně o co jde, tak jde o to, že při pořád říkám tak, no tak já se snažím ten tak neříkat, protože furt do kola slyšíte tak, no pak. No tak každopádně jsme to zvládli a prý nemáš takhle křivý telefon, že to pro diváky není dobře, taky mi bylo řečeno. No a tak jsme to nějak zvládli, už jsem zase řekl to tak, ne? Hej, úplně moje nervy. No, nicméně. Vrátili jsme se, trvala cesta asi zhruba hodinu. Takže
půl hodky méně než nám. Počasí nám úplně perfektně vyšlo. A myslím, že jsme tak celkově spokojení, ne? Majlou to zvládl. Majlík nás i to zvládl. No jo. První jeho vyšláp a se šláp. No a zase někdy příště uvidíme, kdy se naskytneme. Tak zatím, čauko.